Dobrý den u dalšího dílu pořadu Reflexy, které vysíláme z kostelní lavice v Praze na Smíchově a bavíme se o věcech, které souvisí s náboženstvím, s duchovními záležitostmi, s křesťanstvím. A dnešní téma bude speciální, protože budeme hovořit o tématu, které v protestantském světě není až tak obvyklé, a to o církevním právu. A mým dnešním hostem je doktor Standa Přibyl, vyšetřující soudce arcidiecezního soudu v Praze. To je téma, které tedy nás bude dnes zajímat, co to vlastně je, ten vyšetřující soud, soudce, co to znamená ten arcidiecezní soud a vůbec, jak to vypadá s církevním právem a teologií. Takže vítám, dobrý den. Dobrý den. A první otázka, kterou bych ti chtěl položit, je, jak se to vlastně stane, že se člověk stane tím soudcem soudu? Jak se to děje? Já jsem vystudoval ještě před koncem totality civilní právo na právnické fakultě a pak během vojny na přelomu změny režimu jsem se rozhodl pro kněžskou dráhu, takže pro teologii. No a po Heglovsku řečeno teze, antiteze a potom, když pan kardinál Vlk zjistil, že jsem studoval právo civilní, tak řekl, když chceš studovat něco dál, tak jedině církevní právo. A to je po Heglovsku tedy ta syntéze toho civilního práva i té teologie. No a právě když dotyčný studuje církevní právo, tak samozřejmě se počítá s tím, že ta jeho specializace bude v církvi užita. Tak v pedagogickém poli, tak to není pro každého, ale nejčastější možností, jak se využije toho vzdělání, je právě v církevním soudnictví, což je specifická záležitost a ne v každé církvi samozřejmě něco takového je. A to byla cesta, jak jsi se dostal na ten arcidiecezní soud? No, je to metropolitní soud, protože tam vlastně kromě arcidiecéze pražské pod nás padá ještě litoměřická a českobudějovická. Dřív byl dokonce takzvaný interdiecezní, to znamená, že všechny české nemoravské diecéze měly jednotný církevní soud a samozřejmě soudcové jsou nejenom z arcidiecéze pražské, nýbrž také ze všech těch diecézí, které pod ten interdiecézní, respektive dnes metropolitní soud spadají. Tak a my musíme trošku, protože naši diváci nejsou odborníci v téhleté oblasti, tak musíme trošku vysvětlit, jak to vlastně tedy, k čemu to je, jaký je vztah toho soudu třeba k církvi, k teologii obecně, proč vlastně tady je něco jako církevní právo? Církevní právo. Vezměme tedy konkrétně manželské záležitosti, což je takových 95% toho, čím se to církevní soudnictví zabývá. Když se podíváme do středověku, tak vlastně stát vůbec neměl manželské a rodinné právo, nebylo oddávání na úřadě. Čili toto všechno bylo v rukou církve. Čili nejenom oddání bylo před oltářem, nýbrž také eventuální zneplatnění nebo zpochybnění toho manželského svazku. Takže to má svůj počátek už tehdy. Teď samozřejmě, když státy nabrali svou vlastní autonomii, přijali tedy to manželské a rodinné právo k sobě, nicméně samozřejmě věřící jsou nejenom občany státu, nýbrž také členy církve a vzhledem k tomu, že církev chápe manželství daleko jinak, přísněji a hlouběji, než je to běžné právě v občanské společnosti, no, tak pak samozřejmě si ta církev, ta manželství jiným způsobem také ohlídá. Daleko více jde o to, aby nerozlučitelnost zejména byla šetřena jako hlavní princip manželství. Podle Kristova, co Bůh spojil, ať člověk nerozlučuje. Takže potom, když dojde k civilnímu rozvodu, tehdy nastupuje církevní soud, který eventuálně může to manželství katolické, uzavřené před oltářem, řekněme, zneplatnit. A to je velký rozdíl od civilních rozvodů. To si ještě asi povíme podrobněji. Takže 95% je manželská záležitost, manželské právo a v těch 5%? Tak to jsou trestné činy kleriků. Víme, že, a nebudeme to zakrývat, že v poslední době zejména v různých místních církvích, katolické církve na světě vyhřezly i některé delikty kněží, tak samozřejmě tam zase paralelně běží třeba soud, trestní soud státu, ale zároveň samozřejmě ta církev si ohlídá disciplínu svých kleriků také skrze to církevní soudnictví. A tam samozřejmě může dojít například k tomu, že
že třeba civilní soud dá dotyčnému pouze podmíněné odsouzení, zatímco ta církev, ten církevní soud může klidně prohlásit trestný čin, tam není podmíněné odsouzení, ale prostě dá tomu klerikovi nějaký církevní trest. Co třeba? Co třeba? Například, že jo, tak nejhorší je suspenze vůbec z duchovenské činnosti. Mm-hmm. To znamená, mm-hmm. že on nebude moci vykonávat prostě kněžství, ty úkony, které z kněžství vyplývají. Nicméně podle katolické nauky je to tak, že kněžství je vlastně na věky, natrvalo. Ze kněžství ze sebe člověk nesetřese, podobně jako ze sebe nesetřese křest. I kdyby se chtěl tisíckrát nechat vypsat z církve, tak ten křest zde trvá, to je takzvané nezrušitelné znamení. Kněžství má něco obdobného. To znamená, že i kdyby byl tisíckrát suspendovaný ten kněz, tak nakonec, třeba kdyby bylo zapotřebí zaopatřit někoho v nebezpečí života, či dát mu to poslední pomazání, tak vyspovídat, může. Tak může. Jo. Čili největší trest je pro toho klerika ta suspenze, pak jsou nějaké třeba částečné omezení pravomocí a tak dále. Určitě, nebo třeba nějaké trestní prostě pobyt v klášteře třeba, že si musí to všechno jako ujasnit. Že jo? Čili to je vlastně, to není jenom trest, to je vlastně takové jako léčivo pro to, aby ten člověk... Ale tak to není, to říkáte 5%, to je trošku... To říkám tak symbolicky. Samozřejmě, že ty církevní soudy v některých diecézích, kde třeba nefunguje v cizině, nebo v Africe, kde nefunguje třeba pořádně civilní soudnictví, tak dovedu si představit, že třeba řeší případy i majetkové, třeba mezi diecézemi nebo farnostmi. Klidně. Tak samozřejmě těch možností je tam hodně, ale to jako nejčastější je skutečně to manželské právo, a to nejenom zneplatňování manželství, nýbrž také rozloučení manželství ve prospěch víry budoucího partnera, či manželství, které církev třeba bere jako platné, když dva nepokřtění se vezmou samozřejmě civilně, rozvedou se, ale jeden z nich si chce vzít třeba katolíka, no pak samozřejmě ta církev ve prospěch víry té budoucí katolické strany může to manželství zrušit, zrušit ve prospěch jeho víry. Takže to znamená, že co zkoumá? Jestli ten žadatel hrubým způsobem nezapříčinil rozpad toho prvního manželství. A potom také fakt, zda nebyl třeba pokřtěn, že to by potom jako komplikovalo aby nebyl nějaký, situaci. Aby to nebylo dvojí manželství vlastně. Manželství. Tak dobře, ale ještě možná pro naše diváky, kteří nejsou úplně zase tak ve všem v obraze, někdo by jim řekl, na co potřebujeme církevní soud, když máme písmo, když máme nějaké společenství, farnosti nebo sboru, a tam se to má vyřešit na základě těch principů, které jsou dané v písmu. K čemu vůbec potřebujeme nějaký zákonník, kanonický kodex kanonického práva, když to všechno je v Biblii? Samozřejmě, sám jsem řekl, že se vlastně jako hlavní princip bere to biblické Ježíšovo, co Bůh spojil, ať člověk nerozlučuje. Možná, kdyby ta církev katolická se sestávala z malých společenství, roztroušených, rozptýlených, tak samozřejmě v rámci toho, co známe třeba jako zborovou kázeň z některých menších církví, by se ty věci daly řešit. Ale uvědomme si, že církev je prostě kolos, do kterého vlastně pokřtěno je miliarda lidí na světě. A teď samozřejmě musí mít nějaký systém, který je nosný, a řekněme jakousi obecnou průmětnou možnosti toho, co je dosažitelné. Takže prostě je zapotřebí brát v úvahu, že je zde také to, čemu se říká duchovní moc, i když to nezní možná protestantskému uchu hodně, tak pravomoc, potestás. Pravomoc to už je lepší. Pravomoc, no, tak ale potestás, jako to je, ano. A ta se koná, samozřejmě, to je totiž tím, že ekleziologie, pohled na církev, katolický nebo pravoslavný, je poněkud jiný. Že to nejsou lidičkové, kteří se tady tak jako míhají a ten Kristus je jenom nad. Ale ekleziologie katolická bere církev jako tajemné tělo Kristovo. Čili nezná takové to schizofrenní rozdělení, že tady je nějaká ta církev a tamhle je ten Kristus. Ten Kristus je podle svatého Augustína Kristus celý, tedy hlava a údy, což je ta jeho církev. U svatého Pavla máme, že doplňuje na svém těle to, co schází
z plné míry utrpení Kristových. Tak samozřejmě můžete říct, že byla dostačitelná ta Kristova oběť. A stejně, jak je možné, že on doplňuje? Protože říká, má z toho prospěch Kristovo tělo, to je církev. Čili pro nás je nepředstavitelné takhle to rozdělit a proto třeba ty rozsudky jsou ve jménu páně, ne ve jménu církve. Jako mám ve jménu republiky, nebo dříve bylo ve jménu císaře, tak ty rozsudky jsou ve jménu páně jako výsledek té pravomoci duchovní. Jasně, čili to vychází z jiného pojetí církve. A vlastně je to takové, kdybych to teda zkusil přetransformovat, jak jsem to já pochopil, je to možná zpřítomnění to uplatňování té kázně a toho systému do nějakého pořádku, který se uplatňuje v daném místě, v dané době. To lze říct. Ono samozřejmě pak to má také jako konkrétní důsledky pro ty farnosti. Čili ti lidé vědí třeba podle přístupu ke svátostem, zda dotyčný žije v řádné manželství nebo nežije. Takže svátostem nepřistupuje. No, ale já to musím, ta otázka mě napadla nedávno, když jsem nad tím přemýšlel, jak to může ta církev ohlídat? Já když nemůže vlastně, když já jsem v Praze a žiju v nějakým, anebo když řeknu, že jsem žil v nějakém manželství, nebo že jsem nebyl nikdy sezdán katolický a byl jsem a oddám se na druhém konci světa, není to přece možné zjistit. Ale se předpokládá z určitou čestnosti těch lidí zase, že? Ano, zejména zde je prostě tady v Praze konkrétně taková ta anonymita. To lze říct. A ano, je to správně. Předpokládá se ta čestnost lidí, jejich dospělé, zdravé svědomí. S tím ovšem, že samozřejmě, že tam je určitá míra neschody, ale to právě si myslím, že dělá ten život zajímavý. Že jsou stanoveny principy. No, vypadá to téměř tak, že jako v církvi je všechno zakázáno a v jistém smyslu všechno jakoby dovoleno. Jak říká svatý Pavel, všechno je dovoleno, ale ne všechno prospívá. Takže říkám, myslím, že to církevní právo dává takový jako základní rámec tomu církevnímu životu, ale nevyčerpává se tím církevní život. Naopak ten Jan Pavel II. V uvozovací bule kodexu kanonického práva říká, že církevní právo nemá nahradit v církvi charismata a zejména ne lásku. Ale prostě pro pořádek je zapotřebí, aby byl v církvi řád, protože opakem práva není láska, ale bezpráví. Takže asi tak. My se ještě dostaneme k těm manželství, ale ještě jsi tady zmínil jednu věc. Všechno je dovoleno a všechno zároveň je jaksi zakázáno. To souvisí s institucí, která se nazývá dispens. A to je to, co my se tak někdy nad tím usmíváme, když říkáme, no on, pan farář nebo pan biskup, může dispenzovat každého od čehokoliv. Jak to vlastně je? Ten dispens, to je, kdo to může udělovat, proč to je? A vlastně není to takové potom, že pak neplatí nic? Tak dispens je nástrojem pružnosti. Samozřejmě, že krásně to říká latinský překlad, je to relaxatio, relax. To znamená, že to je uvolnění od účinnosti zákona, ale jenom pro konkrétní případ. To znamená, že zákon dál zůstává v účinnosti a zároveň samozřejmě nejde o zrušení jakékoliv normy v tom konkrétním případě. Vezměme třeba takový bonmot svaté Terezičky z Lizie, Terezie od dítěte Ježíše, která chtěla předčasně vstoupit do kláštera, do Karmelu, a měla říct papeži, svatý otče, můžete mě dispenzovat od čehokoliv, ale jenom prosím vás, mě nedispenzujte od víry. To znamená, že tedy skutečně nelze dispenzovat od věcí, které jsou předmětem božského zákona, bychom mohli takto říct. Já dám příklad. Katolická církev chce, jako každá církev chce, aby její věřící zůstali své víře věrni. Nyní tedy nastane situace, že katolická strana si najde nevěřícího, nevěřící stranu pro manželství. Jak to udělá kanonické právo? Jaký konstrukt použije? Použije vykřičník, totiž tato manželství jsou v zásadě zakázána. Je zde překážka disparitas cultus, tedy nerovného náboženství. On jí má, ona náboženství nemá. Aspoň teda formálně není pokřtěna. Takže to je ten vykřičník. A z tohoto vykřičníku je možno udělat dispens. Právě jako, ano, totiž tam jde o co? Že smyslem té dispenze je věřící člověče, katolíku, uvědom si, že jsi
zejména za této situace, která není tak samozřejmá, jsi velice zodpovědný za to, aby si svou vlastní víru uchoval a bude pro tebe velmi těžké, abys tu víru svým dětem také předal. A proto tam vlastně církev pro udělení té dispenze vyžaduje určité takzvané kautely, podmínky, požadavky, že tedy ta katolická strana podepíše, no, prohlásí, že sama se bude bránit ztráty víry vlastní a že učiní všechno, co bude v jejich silách, aby děti byly pokřtěny a vychovány ve víře. Ale co je v jeho silách? To zase neznamená, že se má to manželství kvůli této věci úplně rozleptat. Protože manželství není pouze svátostná instituce, ale přirozená, takže jako vůlí stvořitele je, aby prostě lidé žili, jak to říká stará církevní formulace, bez urážky stvořitele. Čili na tom jsem chtěl ukázat, že ta dispens vlastně tady funguje vlastně jako vykřičník, jako ano, že jako není výchovný, to... Samozřejmě... Výchovný prvek, ano. Možná přenesení zodpovědnosti na toho člověka. Ano, určitě. No, to se nesmí, určitě. Ale my ti to dovolíme za určitých podmínek. A možná církev chce ukázat taky, jako že i respektuje tu, nebo chce ukázat, církev respektuje realitu. Ano. Než ho vyhnat, tak radši udělíme dispens, aby a dáme mu určitě nějaký výkřičník. A tu dispens tady uděluje, ano, dalo by se to říct. Tu uděluje, jak se ptal, ordinář, což je jako vlastně buď biskup, ale ten by měl úřadničení hlavu plnou, takže má svého bezprostředního zástupce, své alter ego, což je takzvaný generální vikář. Do češtiny přeloženo obecný zástupce právě v těchto věcech. Dobře, ale... Soud se zabývá tedy manželstvím a jejich zneplatňováním většinou a těmi věcmi, které se týkají rozvodu, což není práce příliš určitě příjemná, ale rozvádí se dneska 40, možná 50% lidí. Týká se to všech i věřících, i nevěřících. Jak to jeden soud zvládne, jako při tom počtu katolíků tady, jak to uděláte, abyste nebyli, nebo jak to děláte, abyste nejste zavalení, prostě to byste mohli řešit věčně? Tak... Než církevní soud přistoupí k posuzování platnosti manželství, ve kterém tedy alespoň jedna strana byla katolická, tak samozřejmě musí předpokládat, že došlo k civilnímu rozvodu. To za prvé. Za druhé potom je zapotřebí také si všimnout toho, že zdaleka ne všechna manželství katolíků, která byla rozvedena, lze potom převést na církevní soud, aby manželství bylo zneplatněno. Dám příklad, před lety jsem viděl statistiku, že v katolické církvi celosvětově bylo sezdáno cirka milion párů, ale zneplatněno za týž rok bylo asi 77 tisíc manželství. Takže to není 50% manželství, jako je to tady. Ne všichni katolíci o této možnosti vědí. Mnozí v těch manželstvích trpí a raději se nerozvedou. A potom tedy, když přijdou, tak ta církev, no prostě, jak bychom to řekli, není to dávačka. Čili jsou tam určité filtry, z nichž první je vůbec přijetí žaloby. Řekneme, milostivá prostě to opravdu nemá šanci na úspěch a pak samozřejmě ten soud tu žalobu přijme, když to tedy půjde, stanoví se předmět sporu a zase se během toho soudního řízení může ukázat, že ten předmět sporu nemá základ ve věci, a rozhodne se negativně, čili nevyhoví se tomu zneplatnění. To znamená, že není totiž nárok. V podstatě na rozvodový rozsudek plus minus ti dotyční mají nárok. Dá se to zdržet o 3 roky teď podle právní úpravy, ale nárok na to mají. A tady nemají nárok, ale hezky to řekl Jan Pavel II. Ti dva tedy mají právo na spravedlivý rozsudek. A nemají právo na to, aby jim to vyšlo. Čili musíme ještě znovu zopakovat, ten vlastně smysl toho soudu je, aby když tam je možnost, aby, nebo když tam je právo, než to je správné, aby to bylo zneplatněno to manželství, ten člověk se vlastně mohl znovu po katolicku sezdat. Alespoň jeden z nich a tím zase přistupovat ke svátostem. Ano, protože u katolické církvi, když člověk je rozvedený, tak by neměl přistupovat. Nebo když... Ještě jako když je rozvedený, ale s nikým dál nežije, tak... Ale jakmile žije v nějakém jiném manželství, svazku, tak nesmí... V civilním manželství, že jo, to je takzvaný pokus o manželství, takže tam je vlastně překážka existujícího, stávajícího manželského pouta. No ale tam je dost důležité vidět taky, z jakých důvodů třeba dochází k zneplatnění těch tak manželství. To by bylo zajímavé. Ku příkladu vezměme vyloučení dobra dětí, to znamená jako vyloučení
toho, co se slibuje před oltářem. Přijmete děti od Pána Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona. Oni řeknou ano, ano. No ale ve skutečnosti jeden z nich už si třeba vyhrazuje možnost, že je to pro něho velice těžké, anebo je to takové to soustavné odkládání, my to známe dnes až. Vztah se zničí, dojde k rozvodu a slib, že přijmeme děti ochotně, se nenaplnil. Takže za těchto okolností, když tedy ta podstata manželského slibu nebyla splněna, tak církev může po tom rozvodu přezkoumat ty motivace. A třeba se tam dávají i takové v uvozovkách chlupaté otázky, jestli třeba žili po celou dobu tak, aby k otěhotnění nemohlo dojít. Takže to je třeba jedna z znamená, věcí. Že když jedna strana třeba, aby to přeložil pro sebe, nechce děti, používá antikoncepci a odmítá s tím cokoliv dělat, a pak dojde k rozporu manželství, tak to je důvod pro, a je to prokázáno. Prokázáno, ano. Čili ne jedna strana, i obě strany. I obě strany. Že, prostě, ano. Ono totiž to řízení se formálně vede jako sporně, ale ve skutečnosti často bývá zájem obou shodný. Takže to jenom formálně, že jeden je žalobce a druhý je strana tedy nežalující, žalovaná. Ještě jiný příklad, třeba z vyloučení věrnosti. Často se stává a to je třeba tím, že na právo na uzavření a dokonce povinnost na uzavření manželství katolického má, i když je jenom strana jedna katolická, a je to třeba člověk, který na to má nárok, i když s tou vírou nemá vůbec nic společného. A vezměme, že ta druhá strana je nevěřící, takže vlastně jsou to lidé, kteří o věrnosti a nerozlučnosti v podstatě pojem nemají, ale mají formálně ten katolík povinnost a určitě právo vzít se v kostele, protože tam je to hezčí. Ale i když třeba ten připravující kněz jim něco vysvětluje o věrnosti, nerozlučnosti, ochotě mít děti, tak jim to jde jedním uchem tam, druhým ven, protože jsou navyklí z toho, v čem žijí, na něco úplně jiného. Takže často se stává, že třeba dotyčný si vyhrazuje mít i jiné ženy. Třeba i dokonce máme tam mnoho takových, kteří paralelně s tím, když si berou dotyčnou, mají ještě druhou, vínečka obě. No a pak jako tedy, milenky že tam, moje, ano, ne? Milenky moje. Takže tím vlastně vůbec neodpovídá pojetí manželství tak, jak ho má církev. A když se tedy to dokáže, třeba pohrdlivé výroky o věrnosti, zjištění těch nevěr v době známosti nebo v době krátce po uzavření svatby a tak dále. Takže to může být zneplatněno. Nemůže být zneplatněno to, co je u civilních soudů, že třeba my jsme spolu 20 let žili, tak jako vychovali jsme děti, pak jsme zjistili, že si nemáme co říct, tak já jsem si našla tamtoho, on si našel tamtu. To není, to nejde takhle zneplatnit. Tam právě ta, jak si ta vůle, nebo řekněme, ta rezervování si mít jinou nebo jiné, to už tam musí být někde v kořeni toho samotného manželského slibu. Ono možná je taky potřeba říct, že to církevní právo, zřejmě i ten soud, nepočítá s tím, že ti lidé se rozvedou. Že to počítá spíš jako řešení havarijní situace, že jo? Že jak si vstupovat do manželství s tím, že musím žít tak, kdybych se rozvedl, aby mě to bylo zneplatněno, abych měl důkazy, to zřejmě je kalkulace, s kterou asi vůbec nepočítá nikdo, jo? To takhle se nemůže uvažovat. Jo. Nemůže. Existuje třeba jedna ze skutkových podstat je podvod. Že tak samozřejmě tam by to spekulování mohlo být, ale ten podvod to je třeba co? No tak, že třeba on má nemanželské dítě z nějakého manželství předtím, které třeba bylo neplatné, nepřiznal vůbec, že jo, tak pak se najednou to projeví, že jo, což je tak podstatná věc, která má vliv na to manželské soužití, no že tak také je možné to manželství zneplatnit. My tady mluvíme o pojmu zneplatnění. To znamená, to manželství je v civilním právu rozvod a v tom kanonickém právu je to zneplatnění. Jak bychom to vysvětlili? Ano, tam je rozdíl, že totiž v momentě, kdy vstupuje v platnost, účinnost a vykonatelnost ten rozvodový rozsudek, tak to manželství existovalo celou tu dobu od uzavření a teprve v tom momentu rozvedení přestalo existovat. Často se vytýká tomu katolickému zneplatňování, že se dělá, jako by vlastně této manželství nebylo zneplatnění, tedy nulita, že se tedy řekne v tom rozsudku, že to manželství je od počátku uzavření neplatné. Pak samozřejmě lidi říkají, no a co ty děti, to jsou nemanželské děti. Ne, ono to takhle není. Je to soužití muže a ženy, které vykazovalo
navenek prostě ty projevy manželského soužití, ale něco podstatného, co církev považuje za důležité, v tom manželství chybělo. Já si musím nechat patentovat přirovnání, že jsem říkal, to je něco jako rozdíl mezi kávou s kofeinem a bezkofeinovou, nebo pivem a nealkoholickým pivem. A to mě vypadá těší, tyhle ty jako, přirovnání ano, tady mám rád, ano, to mě těší. Ano, vypadá to jako káva, chutná to jako káva, ale to, co dělá kávu kávou, totiž ten kofein tam není. Čili nápoj se vypil, k žízni, utěšení žízně došlo, ale to, co kávu dělá kávou, nebo pivo dělá pivem, to tam právě nebylo. A takhle by se to asi dalo říci, čili ty děti nejsou samozřejmě nemanželské. Ale prostě to soužití nevykazovalo některé ty podstatné rysy, které tedy církev vyžaduje pro manželství. Ten projekt nebo ten koncept církevního práva, církevních soudů je asi ojedinělý v tom katolickém světě. Není to na té straně protestantské příliš často. Pro nás to je jako protestanty trochu nezvyklé. Na druhou stranu musíme přiznat, že určité věci to řeší. Na druhou stranu to také přináší určitý problém, který v tom vidím, a to bych chtěl se teď zeptat, jak to vnímáš. Přece jenom, když to společenství řeší nějakou tu záležitost, tak se cítí spolu zodpovědno za to manželství, snaží se těm lidem pomoct. Když to řeší ten církevní soud, není to takové přehození odpovědnosti na anonymní instituci? Prostě tam to ten soudce za nás zvládne a my v tom společenství se tím nemusíme až tak trápit. Tak připomenu znova toho Jana Pavla II., že to právo nemá nahrazovat charismata a zejména lásku. Samozřejmě, že... No, já vím, že to teoreticky tak je, ale v praxi. V praxi je to tak, že skutečně velmi často vyhledávají ti lidé pomoc v církevním společenství nebo u kněží, mají důvěru k některému knězi, tak je to pro ně někdy lepší, než jít k nějakému psychologovi. A nebo třeba jdou k sexuologovi a ten, pokud není věřící, mi řekne, jo, vy máte problém, no tak vy si najděte jinýho, vy jinou a prostě tak nějak tu, a buďte dál spolu. No tak to samozřejmě takováhle v uvozovkách pomoc je pro ty lidi nepřijatelná. Proto vyhledávají pomoc právě spíše v církevním společenství, i když to asi není tak formalizované, jako právě v těch zborech nekatolických církví, kde prostě každý zná každého, ale to je právě dáno spíš i sociologicky, že ta církev, to společenství církve je jinak utvářeno. Jinak ještě to kanonické právo má samozřejmě také církev pravoslavná, také řeší podobné věci a taky anglikáni mají své canon law, takže samozřejmě, že to není jenom věcí čistě katolické církve. Ale o ní se říká, že je taková nejjuridičtější, nejprávničtější, tak, ale říkám, vždycky je to doprovázeno pastorační péčí. Ono je to, jak se říká ošklivě, v lidech, kde prostě ty lidi jsou. Ono dokonce je to až tak, že například ve Španělsku, v Itálii jsou rozsudky církevních soudů o neplatnosti uznávány, jako kdyby to byly rozsudky světských soudů, státních soudů o rozvodu. To znamená, že úlohou toho církevního soudce je také pokusit se nejprve ty strany smířit, čili i ten soud to má. Ale samozřejmě v naprosté většině zemí, kde tedy stát si osobuje jenom rozhodovat, jenom stát, i když umožňuje církvím odávat, tak jedině stát pak rozhoduje o tom, jestli manželství bude rozvedeno nebo ne, nebo je platné nebo ne. Tak za těchto okolností samozřejmě ten církevní soud nemůže splnit to, co se od něho vlastně očekává. Já jsem to právě zažil se španělskými kněžími a mně nedošlo, že oni ten konkordát mají. A teď se na mě zlobili, co jsme to jako za rozvodisty, co si to dovolujeme, prostě nechtít je smířit. Mě napadlo, no, oni už jsou u nás dávno pryč od sebe, už mají nové rodiny, jsou rozvedení. Takže vlastně... Těžko to smířovat. To už není možno ani směřovat. Takže to mě vlastně teprve seplo, tak jim to musím říct, že nejsme tak strašní, jak si myslí. Dobře, já myslím, že by bylo ještě hodně co povídat, nicméně náš čas, který je vymezený pro náš rozhovor, pomalu končí. Já děkuji za to, že jsi přišel a osvětlil našim divákům i mně tedy oblast, která není až tak moc známá v tom protestantském prostředí. Nicméně si myslím, že mnoho věcí z toho může být minimálně zajímavých, inspirujících a může to být něco, co nás může vést k zamyšlení. Děkuji za to, že jsi přišel. Těším se, že to není asi naposledy, věřím. Naschledanou.
Taky na shledanou, třeba Brzkou. Na Brzkou shledanou. A milí diváci, i s vámi se loučím a těším se s vámi na viděnou a naslyšenou u pořadu Reflexy z kostelní lavice na Smíchově opět za týden.